Mongolsku na vrcholu těchto srázů byl nalezen ztracený svět. Bude to velmi nebezpečné. To jediné mi vadí. Nebezpečí jsem si vědom. Vydali se hledat pozůstatky pravěku. Věříte, že oni ještě žijí? A našli víc, než dokážou zvládnout. Další démoni! Chcete-li přežít, buďte nevidíte. V divokých horách skupina dobrodruhů bojuje o holý život. Bože dobrý. Film týdne Ztracený svět v neděli večer na Nově.